Ještě si daj 2-3 piva. Pak mi budeš tady blívat. Pášové blívat? Piva blívat? To združený rým. No to byl združený, to bylo, to... Byl to združený rým, jak hovoříš správně. Chlapče, dovol, abych se já přitulil združeným rýmem bebe. Už to cítím. Můza letí. Hned se vrátím z toalety. Já vezmu si tam svoje psaní. Přišlo na tě náhle. Václave, ty jsi poeta. Já přeléčím si kruté rány. Jasně. Napiš něco veselé. Ne jako furt. A to už ty víš co. Vím,